dneska ve přírodě, protože dneska budeme ochutnávat přírodní látky, a to konkrétně kratom a kratom z automatu. Našel jsem výborný automat, kde prodávají kratom produkty, CBD produkty a další podobné věci. Tak se tam teďka hnedka vypravím, koupím si ho, vrátím se sem a ochutnáme ho tady všichni spolu. Tak já pro něho skáču. To bolí! Tak, teď si vybereme ten kratom, který máme rádi. Který teda ještě nemáme rádi, to je pro bude mít rádi. Já jsem si zvolil White Borneo, takže teď se jdeme koupit. Už to start. Prosím, vyberte produkt. Vybíráme. Vyložte platební kartu. Okay. Prosím, vyčkejte na potvrzení. Ano, vyčkávám. A je to tady. Teď to musíme jít ochutnat. Tohle jsem se naučil v Orientu. Teď jsem si to rozhodil. Ale jsem si skočil pro kratom do automatu. Mám ho tady. White Borneo. Nálada úplně super. Má to 4 smajlíky veselosti. Takže bude mít dobrou náladu, jsme na dobrém místě, příjemný prostředí, relax na 2, energie, budeme asi unavený, protože se vybijeme. Pozor, kratom není oficiálně státem schválený produkt jako potravina. Nejsme zodpovědní za škody způsobené nesprávným používáním. To znamená, že to nemáte jíst a když to jíte, je to na vlastní nebezpečí. Nebo konzumovat jakýmkoliv jiným způsobem. To se asi análně nekonzumuje. Sběratelský produkt, nepotravina. To je zajímavý, nepotravina. Emotikony na přední straně obalu jsou pouze ilustrativní, nikoho nenabádáme k konzumaci. Země původu Indonésie. Nikoho nenabádají ke konzumaci, to znamená, že si tohle máte akorát vystavit na poličku a jenom se na to koukat. Pokud to nechcete, tak to můžete ochutnat, ale je to jako když si koupíte hřebíky. Měli byste je použít na to, že si připevníte poličku a ne je jíst. Nikdy nevíte, co se vám může stát, jak na to můžete zareagovat. No, u hřebíku asi hůř než na tohle. To ochutnat, jdu to namíchat, dej si to se mnou, připrav si to taky, ať se otrávíme dva. Otevří. Krása. Jsem si nevzal nůž. Tu musím ukousnout. Fuj, jestli takhle chutná všechno, tak je to teda hnusný. Kurde šlič. Jsem vevnitř. Ty vole, to pořád nejde otevří. Dobrý, už jsem tam. Voní to jak malta se zeleným čajem. Zajímavý. Je to krásně zelený. Zelené to prostě. Volí se z toho prak, až se mi z toho chce kašlat. A mně se toho nedej na poprvé moc, jinak ti bude blbě, jo? Tak pozor. Tady máme dávku asi tak 5 gramů. Připravené, namíchané, zamíchané, s vodičkou pěkně rozmíchané. Akorát by se to dalo jíst i samostatně, protože není to jako skořice, dalo se to docela v pohodě konzumovat. Žádný problém jsem v tom neměl. Ochutnal jsem malinký vzoreček na lžičce, co mi zbyl. A teď budu ochutnat, jak to chutná v tekutém stavu. Takže bez lžičky, tu si olíznu. Ta lžička bylo cítit, že to takový jako sypký, nerozpustilo se to všechno. To se u kratomu většinou stává, nerozpustí se to. Chutná to hodně podobně, jak zelený čaj. V podstatě studený zelený čaj, jenom je tam prostě cítit taková ta větší hořkost malinko, ale ne prostě, že by se to nedalo pít, úplně v klidu bych to pil jako normální osvěžující letní nápoj. Akorát je tam nepříjemný to je jakoby ten prášek, že se to nerozpustí a že cítí taková ta suchost toho. Že vlastně vás to asi ne úplně hydratuje. Vlastně to samo o sobě dost vysušuje, že? Kratom. Mělo by se na to pít spoustu vody. No poprvé to není vůbec špatný. Je to hrozný. Mám tady poslední lok, dopijím. To už bylo trošku víc usazeniny. Mám takový jemný pocit, že jak kdyby byl třeba po třetím pivku taková ta trošku jak kdyby únava, ale vlastně taková vyčilovanost. A hrozně nepříjemný, jak mě brní jazyk potom. Nevím tím, jestli to je tím, jak to bylo suchý a jakoby ta sypkost toho, jak se to zasává do těch pórů toho jazyka, nebo nevím. Ale je to jak, když vám zubař píchne umrtvovací injekci a pak necítíte půl pusy, jak to začne povolovat a jak to všechno brní. Asi tak. To je asi na tom to nejnepříjemnější.
A jak jsem zvyklý pít čaje i kafe, všechno tak nějak bez cukru, tak mi vůbec nevadila ta hořkost, docela mi to chutnalo. Klidně bych si to fakt vychutnal, tenhle nápoj, byl tento zelený mok. Tak jako spíš vnímám víc jako to okolí kolem sebe, i jako sebe. Prostě ten hukol tady toho lesa, tady to jí silnice, tamhle kousek. Klid prostě, bych tady klidně si tady teďka lehnul a chilloval tady pěkně v té travičce. A to letadlo by nemuselo letět teďka, ale i za týden, prosím. Mám se fajn, je mi skvěle, jsem svetovaný duch ve zdravém těle, nebo tak nějak. Emotikony nám nelhaly, nálada je výborná, příjemná, relax. Mám chuť tady lehnout mezi tyhle ty sasanky a energie je taková, jakože fakt si mám chuť lehnout mezi ty sasanky. Cítím se tady velice příjemně, tenhle les je totiž velice příjemný. Tady kolem mě mušky, asi si myslí, že jsem jak kus hovna, nebo něco takového. Nezapomeň, napiš mi komentář, dej mi like, odběr a všechno to, co k tomu patří. A pokud máš zájem pro další ochutnávku nebo pro další jakýkoliv další veselý video, dej like a když jich tam bude 10, bude pokračování číslo 2. Ha! Nezapomeň, že než začneš brát jakýkoliv takovýhle látky, tak si o nich nejdřív dopředu zjistit, co se ti může stát, proč je bereš a proč bys to chtěl dát. Stejně jako když si chceš dát kafe, proč si chceš dávat, ráno se chceš probudit, fajn, ale proč si chceš dát alkohol, proč si chceš opít, musíš vědět, co se ti po něm může stát. Toto video nikoho nenabádá k užívání omamných ani psychotropních látek, děkuji. Neberte drogy. Tak jako neberte drogy, no to je takový složitý říct, uděláme si tady takové filozofické okénko. Ono jako droga je spousta věcí okolo nás, takže kdybychom neměli brát drogy, že jo, tak všichni chlastají, že jo, takže to je pak těžký. Pokud chcete konzumovat třeba kratom, nebo pokud chcete konzumovat i třeba CBDčko, nebo jakoukoliv jinou látku, návykovou či nenávykovou, zjistěte si dopředu spoustu informací o ní, zjistěte si, jestli byste si to fakt měli dát, jestli vám to neuškodí, a nedělejte to třeba jenom z hecu, nebo to, nemějte hlavně přehnaný očekávání od něčeho, a nevěřte všemu, co vám řeknou ve škole, zjistěte si informace o tom sami. Už cítím, jak jsem na tom teď závislý, budu si to muset teď dávat denně. Nebudu dělat nic jiného, než tohle smažit. Já jsem mě feťák! Ne! No, to se vám přesně po jedné dávce nestane. Když to jednou vyzkoušíte, tak se z vás smažka nestane. Ale dávejte si pozor, jak často co užíváte. Na spoustě věcí můžete být závislí, ani ho nevíte jak. Ať už fyzicky, tak psychicky. V tomhle videu jste se nedozvěděli skoro nic o tom kratomu. A to vůbec nevadí, na to jsou tady jiný videa a těch je spoustu. A jak můžete vidět, je to dobrý, protože žiju a mám dobrou náladu. A já si jdu lehnout do sasanky. Takže u dalšího videa, když vidím ty kytky, si zase něco vypěstujeme. Tak jo, pá pá. Vítá vás na EZO TV Píča. Já jsem týpek v ponču v lese.